Přátelé, mám na vás takovou jednu velikou prosbu. Nakupilo se mi hodně věcí, které už nepotřebuju. Je toho plný sklep a dělá mi to tam nepořádek. Potřebuju ty sklepy vyklidit. A mi napadlo, že mnohým z vás by se to hodilo. Přesně třeba zrovna tohle z toho zháníte zrovna a já se toho potřebuju rychle zbavit. A představa toho, že to dávám po jednom někam na bazár, mě fakt děsí, tak jsem se rozhodl udělat takovou možná netradiční věc úplně na české poměry. V neděli uspořádám přímo na místě takovou improvizovanou aukci. Co se neprodá, to si budete moct odnést zdarma, nebo to půjde na dobročinné účely, do táborského šatníku, nebo do Rius centra, nebo to vezu přímo na sběrák. Takže když přijde třeba jenom jeden z vás, tak získáte to všechno za zlomek ceny. Když vás přijde víc, tak ten, kdo to potom bude nejvíc toužit, nabídne nejvyšší cenu, tak ten to dostane. V aukci budou například nové snowboardové prkno, nábytek, různý jízdní kola, odrážedla, matrace, mám tady myslím 4 matrace, koberce, úplně nový koberec, jenom prostě zbytek, jo, do něčeho malého by se to mohlo hodit, domácí pekárna, zbyly mi pneumatiky na Opel Zafira letní, klece na zvířata, drony a plno dalších věcí, které můžete vidět v přiloženém fotoalbu, tak to dávám tady pod ten příspěvek. A aukce proběhne už tady tuhle neděli 23.8. od 16 hodin. Jo? V 16 hodin u bočního vchodu do sklepa na adrese Nerudova 629/10 v Sezimově Ústí. A aukce bude probíhat od těch nejhodnotnějších věcí, takže pokud máte o něco konkrétního zájem, tak přijděte opravdu na čas, ať vám něco prostě neunikne. A v případě špatného počasí bychom to asi uspořádali uvnitř. A otázky můžete psát do komentářů. Pokud se vám nápad líbí, tak mi prosím dejte like. A pokud se dokonce chystáte v tu neděli v těch 16 hodin dorazit, tak tomu dejte tomu příspěvku srdíčko, ať vím, kolik vás třeba přijde a jak podle toho tu aukci koncipovat. Jestli třeba nebudu muset vzít mikrofon, ať to všichni slyšíte. Těším se, že mi pomůžete ten sklep uvolnit a zároveň, že takhle najdeme nový život pro mnoho věcí, které by jinak byla fakt škoda vyhodit, mě by to bylo líto. Díky moc, těším se na viděnou. Ahoj.